Zdravím srabanti, já vás zdravím druhého dílu z naší série Grand Theft Auto San Andreas. Minule jsme nic neudělali a dneska budeme dělat to samý. Střílet prostitutky. To je jedno. Minule jsme nic neudělali, tak proto bych chtěl udělat nějaký díl, ale to je jedno. To je jedno a to bude vždycky jedno. Jdem někoho zhasit. Pojď, ukaž se. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Zkuš, chutnej moje sperma. Chutnej. Chutnej moje sperma. Chutnej moje sperma. Nechutnaj? Tak čau. Ne, tak já jdu na nějakou misi a budu zpět. Les ty potvoro! Dobře ty. Ranger. Takže jdeme na to. Get in ride car. Tak. Kam máme jet? Jasně, doufám, že on to nebude řvát. Ty jo, já a řídit, no to je fajn. Ty piva, jak tam má v tom autě, jaj. Rajdře. Ty jsi takový šikulka. A jdem! Jo! Jedem! Jo, tak já tam nejedu a budu tady. Pane, ty jsi takový řidič! Já... OK, po druhé. Tak už je dorazil na to místo, yes! Jo. Ale počkat. Já mám takový zdání, že tohle misi jsme dělali. Proč já ji neudělal tohle misi? Já jsem jako nezvládl tohle misi. Já jsem ji dělal. Jo, já ho vlastně zastřelil, nebo jsem mu něco podvedl. No to je fuk. Tak se nějak ostříháme. Ahoj. Fuj, ty paš, jak nějaký Cezar, jo. Tak co si dáme? Mi to ukaž. Uni, nevidím. Uni. What the fuck? Back. Tak to ani náhodou. Koupíme mu. Co je tohle? O jo. Berem. Dík. Běž už. Takže nás ten chlap s tou střepatou. Fuj, tady budem. Jakože, pojď, dej mi zakouřit. Dej mi zakouřit. Co ti jebe? Povrat mi do auta, jo. Jak to, že to... Jo, já jdu do pizzašky. Do pizzery. Takže oni si hulí všude, jo. Mě nenažrat, ty parchante, dej mi nažrat. No dělej, vyndej to. Jasně. Tak čau. Odpí. Nezajímá mě to. Co špehuješ? To nezabije. To je... Ne, nezabij ho. To je můj brácha. Nepopni. Nebrni, ty pako. OK, zdráme. Zdráme. Proč mačkám kapslok? Jedno, zdráme. Jo. Au, dělej. Nastup do toho, ne, mě zabije. Jeď. Teď on mě zabije. Au, nepíchni nám to. Au. On tam auto skoro rozbil. Jaj, to je takový parchant, ty bys to neviděl, já bych ho nenačil strknout. Jaj, takže, hele, jak si to dám, hele. Jabadabadu. Tak, kámo. Jsme v řiti. Vystup. Já to nechci dělat znova, vystup, dělej, zdrhej.
Ach jo. Nevím, co mu to říct. Kurva. Do piči. Já to okay. Jak to, že nejde policajtům černout auto? Budou mě honit, ty bastardíci. Proč jdete mě? Střapatej. On si na mě taky něco vytáhnul, jo? Au, fialováci. Ne. Nechte mě být. Umři. Ne. No jasně, ty parchante. Zapluj. Já neumím střílet, neumím, ne. Ok, jde mi to oplať. Oni nám ty parchanti frunkli. Počkat, hele. Tohle není dobrý a mně se to teď seklo. Ne. Tohle není dobrý. A běž. Tak tohle vám nedoporučuju. A ještě do toho prší, to je fajn. Tak se ukáž, pojď. Teď po mně jedou nějaký strašáci. No nic, řekl bych, že pro tenhle díl je to všechno a mějte se dobře a taky já chci